Vojenském záhoří v části Černá voda. Jsme studentky třetího ročníku filmové školy a natáčíme tu naši závěrečnou práci. Přijeli jsme sem s kamerou a nahrávací technikou, abychom natočili dokument o místním přízraku. Začaly se šířit zprávy o ženě, která jako přízrak bloudí po lesích a se zoufalým voláním o pomoc hledá své dítě. Chceme zjistit, co je na to pravdy. To můžeš vypnout. Když jsme to připravovali, tak nás zajalo to téma jako takový. Myslím si, že ani jednu z nás nenapadlo, že by se to nějak chytlo. Původně jsme tam měli udělat ten reportáž s lidma. Prostě rozhovory. Máš všechno, Luci? Jo, jsem docela zvědavá, jak nás jako první pošle do háje. A máš všechny baterky do toho mikrofonu a všechny tyhle ty blbosti? Mám. A klíče? Oh, ty jsou někde tam na stole. Tady je mobil. Na podzim, nebo tak zimně, ale v roku asi už 75, se ztratili sousedům dvě děti. Malí děti. No, znám, no. Ten příběh tady zná každej. No, říká se, že tam někde je a že hledá své miminko. Vyprávěla nám o ní maminka. Říkala, když nechodíš brzo spát a loudáš se venku, tak tě Viktorka odnese. S manželem jsme ji na kopci párkrát viděli. Byli jsme z toho špatný, prostě nevěděli jsme, co se děje, kam zmizeli, nebo co a jak. A najednou se ztratilo zas dítě, pak v okolí další dítě. No, byli jsme z toho špatný, všichni jsme se báli. Naše děti s námi spaly v jednom pokoji. Byla jsem jednou v lese. A už bylo dost pozdě. A měla jsem takový divný pocit, jako když za mnou někdo je. A slyšela jsem zvláštní zvuky. Ne, to zvíře nebylo. Přijeli dvě auta od bezpečnosti a u starý Vránový našli ty tělíčka těch dětí. No, my jsme tomu nevěřili. Prostě stará ženská, špatně chodila, nemocná, měla starosti sama se sebou. Tak prostě jsme tomu jako nevěřili, že by něco takového byla schopna udělat. Takže nevím. Myslím si, že jo, že by na tom něco pravdy být mohlo. Vůbec jsem na žádný duchy nebo něco takového nikdy nevěřil. Filovíme červené. Ono to nejde vidět, to by červené, mě fialově. Teplo, teplo, a teplej čaj bude. Teplej, moc teplej. Já udala jsem si přísku. Dobrý? Jo. Ale víš, co mě napadlo? Au, jej, tam fakt mám. Tak máš to, máš pendlík? To dáme pryč. Hele, víš, co mě napadlo? Že bychom mohli natočit, aby to, jestli to nebude úplně nezaujatý, ale co když jsme si teď třeba udělali takovou cestičku do lesa? Tak a třeba výrok? Jako nezbláznila ses. Proč? Teď, když bude tma a je tam zima a ty mě chceš dostat do lesa. Máš snad strach? Jo. A z čeho? Ale les. No vidíš. A strašně. No hodili si to strach. Proč? Já bych to fakt zkusila? Ale půjdem a zítra budu spát do oběda. A já ti dokonce ji uvařím. Zaznám smrkání.
Doufám, že jsi vzala náhradní světlo. Jo, jo. To je, když přijedeš tím světlem, tak já vůbec nic nevidím. Ty vždycky světlem sem, světlem tam a... No. Epilepťáku. Jako tady ta roste malá úžovka. Cože? Tady. Jsi zblázný? Tady, koukej. Okay. Já nechci být vystrašená, ale fakt. Máme jít doprava, nebo máme tady? Já se nechci ztratit už na začátku. Všimla jsi teďka nějaký stezky doleva? Jdeme rovně. Já bych šla doprava, protože tady vidím něco, co mi říká doprava. Jako, no, tady bys měla jít doleva, jako vy, víš co? Víš co? Když zahneme doleva, prostě pokud nenarazíme, já nevím, kolik to může být, 100, 150, 200 metrů? No. Nenarazíme na rozcestí, tak se vrátíme, že jo? Okej. Okay. Dobře. Já nevím, co může být horšího, než prostě, když se bojím tmy, chodím zase, nevím, kolik je. Jestli tady je cesta, tak bych měla být nadšená i tady. Jestli je tohle to zaslený, jsou to. My máme jít doleva. Ano? Ovšemže... Proč mám pocit, že to slyším? Proč mám pocit, že já taky? A víš, co mě udělala? Běžela bych. Kam? Doprava asi 3-4 kroky. Pak bych zasla, dřepla si a poslouchala, co se bude dít. Za ten strop poběžme, jo? Já tohle nedám. Ty vole, ale my už ne... Ne, ty vole, zůstane u mě. Ne, ty nejsi tam hloučce. Ty si tady není nějaký zmrt, vypav mi. Zastrovná Viktoria. Prostě, to je přesně ta asfaltka, že máme jít tady. Ty jsi stál? Asfaltka je tohle. A ještě, že my si myslíme, že jsme tady. Tak myslíme blbě. Tady je další cesta. To ne. Další cesta, kterou nepůjdem. Aha. Do hajzlu. Co? My jsme to přešli, že jsme to jak přešli. Ne, my jsme v půlce té cesty teprve. Tak se vrátíme, jo? Tak. Nejhorším prostě někam dojdem. Chceš jít dál? No. Tak zkusíme se vrátit na tu původní cestu. Takže pro dnešek jsme nic nenatočili. Ale nic jsme slyšeli. Nic jsme slyšeli, takže myslím, že víme, kam jdem. A budeme se vám hlásit zítra. Čau. Tak ti se to stálo tam za to jít? Jo. To?
A mapu, máš mapu? Musíš ji zkontrolovat, ne jako dneska. Jo, zkontroluji mapu. Nespomnět každý milimetr, každý strom, jo, každý jehličí. Já to celou dobu natáčím. Pojď. Vážně, když kam jdem? Aspoň jsem se strašila. Fakt sorry. Já jsi říkala, že víme, že víš, kam jdem. Já jsem si to taky myslela. A říkala jsi, že jsi studovala mapu. No. Tak se ho teď jednou v noci nevyspíš, no. Budeš mě zkrátit, nebo mám to být? Proč se to dotočíme? A ty dělej, co máš. Ne, fakt, ale mě to štveká, čo? Jako, já jsem si myslela, že jsme se domluvili. Můžeš mi říct, proč nemáš nasazení ty sluchátka? Mám to na jednom uchu, vole. Kateřina, nasaď ty sluchátka, prosím. Já tady nebudu hodinu běhat, jen protože ty jsi neschopná si vzít blbý sluchátka. Kde se má tady tahat v lese? Večer. Tak, ale můžeš to začít brát vážně už, Kateřino? Ne. Fakt mě neser. No, tak. Točíme něco, co není. A ty to akorát bojkotuješ. Je, no tak jsme se ztratili, no vadí ti to, měla jsi to znova nastudovat. Jako je to společný je projekt. Je vždycky tam nejstarostnější. A posloucháš aspoň něco? Jo, poslouchám. Slyším jenom tebe. Bohužel. Co, tak bych se nám nevědná. Víš co? Můžu se vrát. Co na to můžu rovnou vysrat? Ty nebudeš pindat? Když jsi má furt poslouchat. Jsi měla si někoho jinýho, ne asi. No, jsem měla. Ale jsem tady já, už druhý den. Tak si to... Počkej, stůj. Několikáté, co jsme něco zaslechli. Káťa se to snažila zachytit na mikrofon, ale bylo po dešti a ze stromu kapala voda, takže z toho nešlo moc věcí určit. Dobře, Kateřino, ty jsi mě vylekala. Slyším hlasy. Ty jsi slyšela hlasy? Ne. Tak jsem je slyšela asi jiné. Každopádně jsem nechat slyšela ženský hlas. Ženský? Jo. Ty prtele. Tak no, to světlo taky nesvítí. Kde to je strany světlo? Oh, fuck.
Já tam nejdu. Máš osma? Jo. Máš tady léky? Jo. Ty myslíš, že to byla srnka? Jo. Jo. Kateřino, to vůbec není vtipný. Kaťo? Thank you.
Kateřino? Kateřino? Kateřino, co je? Co je? Káťo? Káťo, jsi v pohodě? Kateřino, Kateřino, musíme vypadnout, pojď! Prosím, pojď! Kateřino, pojď! Káťo, pojď! Káťo! Káťo, co je? Káťo, prosím, pojď! Káťo! Káťo, co děláš? Kateřino, musíme jít. Kateřino, dělej.